Já bych chtěl jenom okrajově zmínit kontext, který nás vedl při vymýšlení nebo při koncipování témat těch seminářů a proč jsme se zabývali některými tématy a některými ne. Tak já se pokusím být velmi stručný, což je pro mě namáhavý úkol, tak doufám, že mě kolegyně zastaví, když tak. V něčem budu hodně navazovat na Daniela Hůleho a na kolegy z programu sociální integrace. Tak my jsme si na začátku vytýčili takový cíl, že bychom chtěli zprostředkovat pedagogům mateřských školek jakoby poznatky, vědomosti a také kompetence, jak pracovat s dětmi ze sociálně vyloučených lokalit. A já se zkusím jenom rychle zmínit, proč. Tak začínám. My jsme vycházeli z toho, že jedním z typických rysů českého vzdělávacího systému a společnosti je, že váš vzdělávací úspěch a můj závisí na, dejme tomu, něčem jako socioekonomickém postavení rodičů nebo vašich nejbližších. S tím, že jedna z věcí, která velmi absentuje v tomhle systému, jsou mechanismy, které by pomáhaly překonat, dejme tomu, nechci říct handicap, ale takový jako balvan, který si často děti nesou do toho vzdělávacího systému. S tím, že tato kombinace sociálních a pak často i osobních překážek je kombinací, která velmi nepříjemným způsobem ty vzdělávací dráhy omezuje nebo je mění. Tak pokračuji. Tak tady jsou nějaké čísla orientačně, co se teď jakoby děje, nebo čeho si můžete všimnout z analýz, které teď i byly nově zveřejněny. Jsou tady, nebo děti, se kterými my hodně pracujeme, jsou děti z rodin, kde se kombinují, dejme tomu něco jako rizikové faktory, což kromě příjmové chudoby, materiálního nedostatku je například nezaměstnanost a projevy rizikového chování, kriminality a podobně. S tím, že často tahle ta tematika je spojená s problematikou takzvaně z těch sociálně vyloučených lokalit. Tady je takový stručný přehled čísel, jak se nám to krásně vyvíjí. S tím, že mezi lety 2006 a 2015 došlo k poměrně, bohužel, prudkému nárůstu lokalit, novou specialitou, o které se dá mluvit, a teď právě minulý týden při zveřejnění Gabalovy analýzy, to je pro mě jako docela šokující číslo, je, že výrazně narostl počet ubytoven, kromě lokalit. Že ubytovny jsou teď jedním z takových fenoménů, který mění i složení dětí ve školách následně. S tím, že proč my se zabýváme předškolním vzděláváním, ze všech těch analýzí z Gabalovy zprávy a z mezinárodních srovnání vyplývá, že jakoby tou nejpodstatnější částí toho vzdělávacího systému, myslím v tom smyslu, která může položit základy a těm dětem napomáhá se té koule toho sociálního znevýhodnění zbavit, je předškolní vzdělávání. A tady bych chtěl upozornit, že mám na mysli co nejdelší a co nejintenzivnější. Myslím si, že smysl opravdu dává, aby děti byly od 3 do těch 6 let ve školkách, kde nejenom z tradice předškolního vzdělávání, ale i díky tomu, jakým způsobem v těch školkách funguje ten režim, že to může na pomoci těm dětem asi nejvíc. S tím, že tady z toho čísla jde docela dobře vidět, že třeba ta novela se týká především dětí, které do těch školek nechodí, což je přibližně 32% dětí ze sociálně vyloučeného prostředí. Jestli si dobře pamatuju to číslo, bavíme se o nějakých 3600 dětech. Což nevypadá jako velké číslo v tom úhrnu, ale v reálu, protože ty děti jsou koncentrované poblíž lokalit, to často je situace, která se obtížně zvládá v těch lokalitách nebo v obcích, kde ty lokality fungují. Tak. My jsme se zabývali tím, že samozřejmě to vzdělávání je silně etnizováno a ty inkluzivní opatření nejsou moc populární. Myslím, že kombinace důvodů jako je opravdu to, že mateřské školky nebo pedagogové nemají dlouhodobou zkušenost v práci s dětmi z vyloučených lokalit. Je to často v uvozovkách novinka, která neúplně očekávaně se objevuje ve školkách.
A je to často opravdu spojené i s tím, co říkal Daniel Hůle, že je to vnímáno jako takzvaný etnický romský problém, což samozřejmě není. Myslím, že Gabalová zpráva docela dobře ukazuje, že my se bavíme až teoreticky o 100 000 dětech, které jsou ohrožení sociálním znevýhodněním. Nejsou to jenom romské děti. To číslo vypadá hrůzostrašně, je to opravdu celá ta široká škála. My jsme v tomhle projektu se soustředili na ty děti, které jdou nejvíc vidět a často mají tu etnickou nálepku. A tady chci říct, že jedna z věcí, která, když jsme volili ty témata, nám přišla zajímavá nebo podstatná, je, že většinou ten systém nebo konkrétní školky se spoléhají na to, že to změní něco zvnějšku, že zasáhne OSPOD, že zasáhne nějaká jiná instituce, prezident, kdokoliv další, ale v reálu jedinou asi možností nebo jednou z podstatnějších možností pro ty školky je změnit nějakým způsobem ten vnitřní chod a přístup k těm dětem, protože tyhle děti opravdu vyžadují specifický způsob práce. Je to dáno tím, s čím přicházejí do školky. Tak my jsme hledali témata, kolegyně o nich bude mluvit, které spíš napomáhají tomu pedagogickému, té pedagogické změně vevnitř té školky. S tím, že jeden z důvodů bylo, že na ty vnější změny jdou opravdu hodně pomalu a říkali jsme si, že je lepší něco podniknout, než čekat, že se změní ten systém. Tak, z čeho jsme vycházeli? My jsme vycházeli z toho, že ty děti, o kterých mluvíme, přichází do těch školek především z deficity v oblasti funkcí či dovedností důležitých pro úspěšné zahájení té ostré školní přípravy. Teď to říkám i tak, že často se chápe škola, základní škola a pak ty další stupně jako ty podstatné pro vzdělávání. Já si to úplně nemyslím. Myslím si, že opravdu pro to, aby jsme měli ty červené diplomy, potřebujeme úspěšně absolvovat školku a dobře. S tím, že ty deficity jsou tady napsány, ať už je to užívání jazyka, je to paměť, jemná motorika, takové ty funkční deficity, zrak, sluch, fonematický sluch, koordinace oko, ruka, což jsou věci, které si můžete najít v literatuře, jsou popsány, myslím, že mnohem podrobněji. A potom taky ty dovednosti v oblasti sociálních návyků a dovedností, které často jdou hodně vidět u těchto dětí. A často jsou takovým velkým prvním problémem, se kterým se pedagogové setkávají, než se dostanou k těm dalším deficitům. Tak pak samozřejmě kombinace dalších zdravotních komplikací vycházejících ze způsobu života nebo místa, kde ty děti žijí, tak se k tomu přidávají. Tak. Tak jsou takových pár tezí, které mi přišly takový zajímavý, tak jsem si je tam napsal. Já se vracím k tomu, že si myslím, že by ta předškolní příprava měla být delší než 10 měsíců. My jsme se snažili tohleto zprostředkovat na těch kurzech a myslím si, že jinak nelze moc očekávat velký efekt, že opravdu to zpoždění těch dětí, nebo dejme tomu ty problémy, jsou tak hluboké, že nebude stačit ten jeden rok ve školce. Pak si myslíme, že je dobrý a to je takový, jako o tom hodně se snažíme mluvit nenápadně, tak já teď nenápadně zmíním to, že si myslíme, nebo já si myslím osobně, že je dobrý propojit sociální služby, sociální intervenci s tou pedagogickou a že by školky měly mít možnost spolupracovat s dalšími institucemi, které pracují s celou rodinou a s celým tím sociálním zázemím dětí. Což mě přivádí k tomu, že by to mělo být jakoby o komplexní změnu. My samozřejmě v tom projektu jsme měli veliké ambice, ale úplně komplexní změnu nedokážeme, změnu systému. S tím konkrétně si myslím, že by měl být už nějakým způsobem propojena a naplněná koncepce rané a včasné péče a propojena s předškolním vzděláváním. Jsou to takové všeobecné teze, ono se moc v tomhle neděje, takže moc praktického vám k tomu ani nemůžeme říct, ale doufáme, že se to změní. Tak. Jedna z věcí, kterou přináší tyhle ty děti, je, že opravdu máme mnohem diferencovanější skupinky dětí v těch školkách, což znamená i změnit způsob práce a vlastně i nějak ty pedagogické principy, kterými se ve školkách řídíme. Tady bych chtěl teda upozornit na takovou věc, kterou prostě holci musíme přiznat, že často ta pedagogická práce je spojená s určitými stereotypy a návyky, které máme, oni jsou užitečné, ale myslím si, že zrovna situace a děti z prostředí sociálního vyloučení jsou takovou pobídkou zkusit o těch stereotypech přemýšlet a některé věci změnit.
Tady taky jsme sázeli na to, že jedna z věcí, která chybí v tom systému, jsou informace o situaci těch dětí. Mě často překvapí, že opravdu hodně pedagogů nemá ponětí, v jakém prostředí a co všechno to prostředí dětí, které k ním přicházejí do školky, co ovlivňuje, dejme tomu, v myšlení těch dětí, v jejich životní zkušenosti a v tom, co si přináší. Pak dalším nenápadným tématem pro této čtvrtý je podpora školek, bylo to jedno z našich velkých témat, podpora škole v komunikaci s rodiči a s tím rodinným zázemím dětí. Vím, že jsme to tady omíláme pořád dokola, ale je to vlastně jeden z podstatných prvků práce v naší organizaci a vlastně i z těch příkladů dobré praxe, které jsme se sbírali, co jsme se tím zabývali taky, tak se to ukazuje jako jeden z nejúčinnějších způsobů, jak těm dětem pomoci. Je to opravdu zapojit ty rodiče. Tak. A potom taková věc, kterou jsem si tam napsal jako výtku, ale nemyslím to zle. My jsme si samozřejmě na začátku dělali takovou rešerši a průzkum kurzů dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků pro pedagogy z mateřských školek, nebo pedagožky, genderově tak realisticky. A zjistili jsme, že není těch kurzů v vozovkách málo, ale k těm tématům, o kterých mluvíme a které se týkají dětí z prostředí sociálního vyloučení, jich opravdu není mnoho. A nebo jsou to kurzy, které jsou buď obecné, anebo předpokládají nějakou, jako jenom, nebo zabývají se jenom dílčí, takovou dílčí věcí. Jo? Nějakou konkrétní třeba, dejme tomu, motorická cvičení a podobně, což nám přijde určitě zajímavý, ale ten problém je podle nás mnohem komplexnější. I v tom vzdělávání by to mělo být víc vidět. Tak jsme se to snažili takhle udělat. My jsme si udělali analýzu vzdělávacích potřeb pedagogů a to už si udělala kolegyně. Tak ještě jsem chtěl říct jednu takovou, já jsem to přeskočil Martině Francuchové do jejího příspěvku. Já jsem chtěl říct ještě jednu takovou věc, která s těmi kurzy je spojena. My jsme samozřejmě nevycházeli z toho, že bychom vytvářeli něco zcela nového. My jsme se opravdu snažili i inspirovat ať už v zahraničí nebo v České republice u školek a konceptů, které už fungují nějakou dobu. A přijde nám zajímavé i to, že leckteré zajímavé postupy a přístupy se dají najít relativně levně a rychle i v českých školkách, ale moc se o nich neví, nebo jsou nějak skryty. Tak to chci taky doporučit lovit v české praxi. A teda teď předávám Martině Francuchové slovo, která představí další část.